Nazdar, Hezoune. Zdravím. Joe tu teď není. Máš se za ním stavit na oběd k Freddymu. Aha. Škoda, že už jsi spal, když jsem přišla. Mohli jsme se dobře pobavit. Tak třeba příště. Měj se. No, to bylo něco. Dámy a pánové, čau čau ahoj, já vás vítám u dalšího dílu a kdybyste věděli, jaký mám patálie, tak byste se mi strašně smáli, já vám to stejně řeknu, takže tak. Normálně vyšla nová verze OBSka, jo, tak já samozřejmě jo, to musím mít, tak jsem si to stáhl a následně na to jsem zjistil, že se mi ty videa sekají, když s tím natočím. Jo. Takže tak, každopádně, tak jsem musel pátrat, abych si stáhl zpátky tu starou verzi, kterou jsem měl. A teď samozřejmě já jsem nevěděl, jakou jsem měl. Tak jsem stáhl úplně první verzi, kterou jsem měl. Úplně první, než jsem to jakkoliv kdysi updateoval. Takže uvidíme, jak to bude dneska celé, jak to bude vypadat. Já doufám, že to poběží krásně. Ale sakra, šup. Hele, není to ta Joeova holka? Teda jedna z nich. Tak, zkusím tam rychle doběhnout. A já to střihnu a podívám se, jestli to běží tak, jak má všecko, jak původně, protože pokud to nebylo verzí, tak já fakt nevím, čím to je. Někdo, kdo nerad vidí takovýhle zacházení s dámou. Tak šup. Už jsem celkem v klidu, jo, protože už doufám, že by to mělo být dobrý. To je tvoje osobní děvka, nebo co? No pokud nezaplatí, ona zaplatíš ty. Ještě slova, budeš potřebovat nový zuby a teď kurva vypadni. Jo, to bylo to slovo. Dobrý, tak jdeme. Šup. Vedle, bum. A rychlej proces, brácho, tak krásně, přesně tak to potřebujem. Výborně, ženo, nazdar, co potřebuješ? Vlastně jo, ty nic, já jsem tě zachránil, můj boží. Nejím koláč. Tak šup, rychle. Jsem nahypovaný, spěchám. Šup. Já taky musím. Tak, příště. Super, díky moc za prachy, ty se nepotřeboval, jsem bohatý, ale dobrý. Tak, dojedu Freddymu a střihnu to. A uvidíme. Toto dělám už po čtvrté asi. Po čtvrté. Nauč se řídit, debile, ty bys uměla řídit líp jak já, si těžko. Tak, stříhnu to a budu zpět. Takže jo, já jsem zpět a mělo by to už fungovat krásně, takže za to jsem rád. Proč na mě mluvila anglicky? Nazdar. Vito, tohle je Luca Gurino. Každopádně, užijte si ukázku. Luco, to je Vito. Rád vás poznávám, pane Gurino. Nemusí být tak formální. Říkej mi, Luca, posaď se, Vito. Co to bude? To samý, co já, a mrzkni sebou. Slyšel jsem, jak jste narazili na Jirčany. Kurva, dobrá historka. A rád bych vám dvěma pogratuloval k dobře odvedený práci. Salut. Salut. Odvedli jste sakra dobrou práci. Jen málo chlapů má na něco takovýho žaludek. Takže... Přemýšlím, jestli jste připraveni udělat další krok. No, jasně. A jaký je další krok? Mluvím o oddělání někoho, jen proto, že na něj někdo ukáže a řekne, že je to potřeba udělat. Byl jsem ve válce, pane Gurino. Zabíjel jsem lidi, které mi přikázali zabít. Lidi, na který ukázal prstem prezident. To je dobrý, prezident, jo, to se mi líbí, jo, ale teď mluvíš o Němčourech, jo? Víš jak? To jsou ti zlí. O takový mi nešlo. Rozumíš mi? Ne, rozumím. Fajn,
Potřebujeme chlapy jako ty. Takový, co poslouchají rozkazy a na nic se neptají. Pokud zvládnete tuhle fušku stejně jako tu předtím, máte šanci, že vás vezmeme do rodiny. Samozřejmě, až zaplatíte přijímací poplatek. A kolik to je? 5 000 na jedno. Kurva, to je pořádný balík. Hej, nikdo neříkal, že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za tu cenu stojí. Nechám vás dva rozhodnout se. Henry vám řekne zbytek. Uvidíme se později. Tady jste. Hej, šéfe. Zařídil jsi, o čem jsme se bavili? Jo, jo, je to pod kontrolou. Henry má... To si říkali posledně. Ne, abys mě zase zklamal. Šéfe, já... A teď pojď se mnou. Musíme ještě něco probrat. Tak co, Henry, o jakou práci jde? Musím sundat jednoho chlapa. Je to můj kontrakt, ale potřebuju pomoc. Proto jste tady vy dva. Kdo je ten šťastlivec? Jeden tlustý zmrt z palírny za řekou. Varovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. No, a můžeme? No. Už se ho někdo pokoušel sundat předtím. A? No, řekněme, že ho trochu podcenili. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Hej, posrali to. Dáme si pozor. Pronajal jsem byt přes ulici od jeho firmy. Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlusté hovado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Jak to uděláme? S MG42. A kde vezmeme ten MG42? Harry. Jo. Je to veterán jako ty. Má v Kingstonu malej obchod se zbraněma. Dokáže ti sehnat cokoliv, od funtovky po bazuku. A nepotřebuješ ani žádnou mizernou licenci. Fajn, Joe a já půjdeme do toho bytu. Ty u Harryho v Kingstonu vyzvedni kulomet, je zaplacený, jen mu řekni, že tě posílám. Až ho budeš mít, přijeď za námi. Je to v St. Islandu, budova naproti Lihovaru. Byt číslo 33. Fajn, byt číslo 33, jasný. Za chvíli tam budu, chlapi. Uvidíme se pak. Hodně štěstí. Dobrá. Takže jo, mezi tím, co tady byla ukázka, já už jsem viděl 10krát, to znamená, já jsem stejně nastal větrák, protože je fakt šílené vedro a tak doufám, že to nebude nějak moc slyšet, ten šum. Pokud ano, tak se omlouvám, každopádně je to fakt nepříjemné, to vedro. Čau, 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 čau. A teďkom jedem. Tyjo, já fakt doufám, že už to bude dobrý. Přece nám to byla jenom kraťočká cesta, ale teďkom se chystáme na dlouhou, dlouhou, předlouhou cestu. Tak uvidíme, no, jak to bude. On se ten větrák otočil, no nevadí, až tam bude další ukázka, tak já si ho natočím zpátky. Tak. Takže, my si dojedeme, tedy, prostě a jednoduše a chvilku, moment. Dobrý, neměla by to být, je, omlouvám se, neměla by to být slyšet ten větřák, pokud jo, tak fakt se omlouvám. My si dojedeme teda za Harrym, abych dokončil myšlenku, vyzvedneme si MG242, tuším, že to je, a budeme pokračovat, no. Jak říkám, já už to dělám poněkolikrát, tuhle z tu misi, už mě to nebaví. Už ani nevím, co mám říkat, já nevím, je. Raser vycházející úst, ne? Tak ne. Oho! To bylo krásné. OK, toto bylo méně krásné. Mohl jsem to nějak vyrovnat, jo? Ale prostě nevyrovnal, jo? Tak já nevím, prostě se to úplně nepovedlo. Každopádně, nesuďte mě. Nejsem dobrý řidič. Jo. Tak, přesně to jsem chtěl mu ťuknout tam. Tím jsem to potvrdil, vidíte, nejsem dobrý řidič. Tak, každopádně my už budeme tam, kde potřebujeme. Army Navy, Military Surplus, super, jo. Zase. Tak, a zajedeme si teda tady. Henry Tomasino, posílá pro to, co si objednal. Super. Tak jdeme dolů a spustí se nám ukázka. Tak si užijte a já mezi tím půjdu si nastavit ten věcák. Takže ty seš ten chlap, co mi o něm říkal Henry, jo?
Jo, máš pro něho to zboží? Jo, tady to je. MG42, vyrobeno v Německu, říká se jim Hitlerova motorová pila. Nádhera. 13 kilo. Ráže 7,92. 12 výstřelů za minutu, nejrychlejší na světě. Pás na 250 nábojů. 1300 metrů. Dosah a spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit. Ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky, já ty krámy znám. Taky mám svoje odsloužený. Ale nekecej! Fakt si neděláš srandu? Hele, kde jsi byl? V Normandii, co? Ne, Afrika? Budu hádat. Operace Husky. Jo? Ve který jednoce? 504. Paragánska. Kurva, ty jsi byl paragán? Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile? Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž? Ty se nedávaj jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik. Cestou zpátky jsem přelízal přes plot a vypíchl jsem si jako zasranou větev. No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Hele, fakt už budu muset jít. Jasně, jo, a mimochodem, já jsem Harry. Hej, Vito. Rád tě poznávám, Vito, fakt rád. Pokud budeš někdy potřebovat nějaký nářadí, víš, kde mě najdeš. Tady máš. Doufám, že jsi tady autem, protože to je velká holka. Hodně štěstí. Tak dík. Rád jsem tě poznal, Harry. Výborně, tak jdeme. V venku na dvoře je pár tisíc nábojů. Vezmi si je, je to zaplacený. Dobře, dobře, dobře. Takže my si to naložíme tady nahoru do auta, nebo ne? Ne do toho, ne do našeho, který jsme přijeli, ale tam je ta dodávka, takže tu si vypůjčíme nebo vezmeme. A navíc tam to auto taky není naše, to jsme vzali tomu borcovi, že jo, kterýho jsme střískali na začátku, ale tak co už. Jinak dá, páni, toto video točím asi hodinu od toho, co jsem to pouzal. Nebo teďko momentálně tento střih vlastně točím po tom, co jsem to pouzal u toho Freddyho baru před tou ukázkou. Protože jsem musel jít na oběd ještě a tak dále, už jsou 3 hodiny, takže. Takže tak, dobré. Takže my pojedeme. Ale ještě než vyjedeme dále, já to teda ještě naposledy střihnu a zkontroluji, jestli to fakt to všechno funguje tak, jak má. Takže jo, u mě to všechno funguje, takže já si myslím, že dobrý už. Že fakt to bylo teda tou verzí v tom OBSku, no. Nebo tou verzí toho OBSka. Tak. No a my teda jedeme pokračovat, nebo jdeme pokračovat, odvezeme tady tuhle zbraň vlastně do spáru Harry byl tady ten, co nám to prodal. Henryho, přesně tak, a Joea a mě a budeme tam střílet. Takže to nebude jenom o cestování tento díl, ale bude to i o střílení a jak vy moc dobře víte, já chci vždycky jednu kapitolu nacpat do jednoho dílu. Takže doufejme, že se nám to povede a že to půjde krásně. Tak jak má. Tak. Takže tam rychle dojedeme. Bez servítek. A budeme pokračovat, no. Ono nejhorší je prostě, já jsem třeba musel vypnout i to rádio. Prostě slyšíte, že nehraje. A když je třeba zaplý prostě v té hře, tak nehraje. Jsem prostě musel vypnout nastavení, protože fakt ty autorský práva v této hře to je něco hrozného a v tom YouTube, takže asi tak. Už tam budem za chviličku, teď už tady jenom odbočíme. Policajti. Tak ti nás nemůžou ohrozit ničím. Tak. Já za to nemůžu, od se mě tam zničový zvrátil. To nebyla moje chyba. Každopádně v klidu a jsme tady
A já tady budu muset do této ukázky mluvit, protože tady je hudba a ona byla už u toho Harryho a doufám, že tam mě to nějak moc nestrekne, bylo tam chviličku, ale tady je fakt hudba a teoreticky by mě to mohlo strajknout to YouTube zase, takže musím do toho něco kecat to, ale nevím úplně co. A tak možná to risknem, co? Když tak, kdyby tady v této ukázce byl horší zvuk takovej, tak jsem to musel na YouTube nějak oříznout ten zvuk, jo, aby tam nebyla ta hudba, takže... Co tě přivedlo do státu? Takže není to moje chyba, jo, takže já se odmaču. Nech si ty vtipy, Joe. Můj otec byl čestný muž. Potom, co se dostal k moci Mussolini, jsme to začali mít těžké. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou, nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clementeho. Co se stalo s tatíkem? Říkal, že na takovou cestu je už moc starý. Mussolini ho nechal zatknout a chcípnout ve vězení. Dokonce ani nedali rodině tělo, aby ho mohli pohřbít. To je blbý. Proto umíš tak anglicky. Už jedou. Ta černá auta. Vy to měs na to tlustý prase. Musíme ho sundat, než to dostane do baráku. Připrav se. Jsem připravený. Mají zbraně. Tak se do toho pustíme. Mají zbraně. Támhle nahoře, v okně. OK, tak se nám to rozesralo. Vybouchni. Výborně. Tak se nám to trošku rozesralo, nevadí. Není tady třeba... Aha, tady jsem byl dokonce, a to je nějaký časák. Ne, není tady časák. Ten bychom moc chtěli. Tak ještě se pojďme nahoru, jestli tam není. Je tady, pak se na to podívám. Výborně, tady jsem ho třeba nikdy nebyl, takže právě jsem to chtěl vyzkoušet a on tady fakt byl. Píchni mi trochu. Půjdu tě krej. Dostanu tě. Pohyb, Vito, ta tlustá svině nám nesmí utéct. Tak to jsme vyčistili krásně a rychle. No, první, Vito. Ty seš zasranej válečný hrdina. Běž, budeme tě krýt. Píchni mi trochu. Tak, rychle, šup sem. Výborně. Ne, tohle mě naučilo v CSGO. No, tak se kurva rýsou nehodíš. To seš pěkně v prdeli. Co to kurva bylo? Sakra. Ne, CSGO nehraju, neumím to. Ale jo, něco mě CSGO naučilo. Něco mě CSGO naučilo. Třeba nemířit dolů, když jdete. Tak, tady byl, ne? Musíme se hnout. Ne, tak ne, no. Ale někde byl Playboy. To si vzpomínám. Tak možná ve vyšším patře. Tě naučili v armádě? Tak, výborně. No, bože, ne! Výborně, hele, já to zkusím obejít, jestli tam třeba nebude. Protože... Když už to dělám po několikáté, to musí, tak by to chtělo. Stůj! Abych jen... Ani se nehni! Půjdu tě krej! Krej záda! Kurva, to neumíš! Výborně. Čistý, Joe, čistý. Fajn, zmačkni to tlačítko. To je fakt není nikde? Ne? Ne. No tak, pojedeme výtahem. Já vím, ale vydrž, hledám důležité věci. Ne, dobře není. Tak jdem. Tak jedem. Co to děláš, Joe? Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit.
chlastáš při práci, co? Porky seš Ir. Tak. Narážka na Iry a... my rychle... Unik! Dobrý, rychle... Do prdele, celá armáda! Vy toho čau, dělejte něco! Vylezte si jim, měli se tam jistě! Bude mě kurva no. Střílej po mě, kurva fix! Vy to udělej něco, ty seš tady expert! Já vím, já se snažím. Výborně. Vezmeme Thompsona. No tak, špekoun je nahoře. Tady další o Thompsona. Jo, možná on tam ten Playboy už nebyl, protože jsem ho vzal vlastně minul v tom, když jsem to nahrál poprvé. Máš nejvyšší čas nasrat si do gatí. Tak vylez, ty. Výborně, ale tady by možná mohl být někde, tak jsem to neprohledával. Ne, tak ne. Už jdi sukářku, dáme paní. Prosím, máme ženu. Nedělejte to. Na svou ženu si směl vzpomenout dřív. Udělám, co budete chtít. Jen mě nezabijejte. Pane Bože, nedělejte to. Don Clemente posílá pozdravy. Ah, do hajzlu. Ty zasranej hajzle, ty. Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Bože. Jo, krvácí všude kolem. Dovezte mě k El Grecovi. K zasranýmu malízi? Ke skurvenýmu doktorovi, ty tepile. Fajn, v pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře Viberu. Donesu ti do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Tak jo, takže Henry ho zasáhli. Ten tlustý zmrt. Málem mi ustřelil koule. No, buď rád, že jenom málem. Hele, tady máme. Oh, ho, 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 ho. No, dobré. Tak jo, tak jdeme teda. Já to prostě kolikrát se nenašel všechny, takže ani prostě podle mě nenajdu, protože už jsme určitě nějaký přehlídli. To kurva bolí. Jasně, pokud nepřestaneš klučat, můžeš jít sám. V jakých let's playích, že jo? Vykrváci. Celý se to tady rozpadá. Tak vylezte. Výborně. Takže nic tady? Ne? Dobře. Musíme se hnout, hoří to čím dál víc. Sakra, věděl jsem. Tohle je můj 13. kontakt. Natracenej koul. Co tím jako myslíš? Tak jo, musíme to tady rychle to... To tady hoří díky tomu ocasovi... Jak nám tady hodil tu, že jo? Ten molotov. Tak, rychle ho hodíme. Do auta a jedem. Nemůžeme se zdržovat. A už jedou policajti. Už slyšíte to houkání? A kurva. No, tak rychle jedem. Jestli to nezvládnu. Hele, nic takovýho nezikej, kamaráde. Je to jen škrát. Teď poslouchejte Joe, jo? Motor ti dá pár štychů a pak to můžeme... Joe moudra. Ne, fakt. Pst. Ty bys neměl mluvit. Sakra. Musíš si udržet sílu, jednou jsem to viděl ve filmu. Jo? A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Zdechnu. Joe a jeho psychická podpora. No. Tak, tady to vydriftnem. Výborně. Tvoje babička by uměla takhle krásně driftovat, Joe? Myslím, že ne. Takže pšt. A ty to taky neumíš. No to si prověříme, až budeme hrát Joe dobrodružství, jestli Joe takhle umí driftovat. Bude umět, protože za něj budu hrát já samozřejmě. Ego up. Dobrý, nevadí. Vito, no tak, co pak nemůžeš... Snažím se. To není dost rychle. Tak se uklidni. Mám v noze díru jak od zasranýho golfovýho míčku a ty mi říkáš, že se mám uklidnit?
Dovez mě k El Grecovi, kurva! No jo, Henry, kdybys to takhle neobkecával a zabil toho zmrda rovnou, tak nemusel mít prostřelenou nohu. Jo, každý děláme chyby. Ale co je to vůbec za chlapa? Jakýho chlapa? Chlap, ke kterýmu vezeme Henryho? El Greco, to je doktor. Když mu dáš pár babek, zaštichuje tě a na nic se neptá. Je to chlap, za kterým jdeš, když nemůžeš do nemocnice. Proč bychom sakra nemohli do nemocnice? Protože když jdeš do nemocnice s kulkou v těle, tak nejdřív zavolaj policajty. Jo, takže El Greco se stará o chlapy z naší branže. Ale ty za ním chodit nemusíš, Vito. Vždycky se slečil podezřele rychle. Nejspíš je to tím, co jíš. Teď otázka, jako co Vito jí. Hej Vito, šlapni na to. Henry se tady potí jako kurva v kostele. Hele, pojedu rychleji, celé hlavně už držím. Tyhle. Hej Henry, seš v důru? Tak už ten přivědomí. Tak jo, jsem ještě neslyšel. Ještě no to jsem vůbec nepostřehl. Tyjo, že to kdy říkali. Kurva v kostele, tyjo. Dobroš, tak jo, tak my musíme pohnout, ale už máme málo času, ale tak za chvilku tam jsme, takže jsme celkem v klidu, akorát nám se jdou cajtici dolů. No tak Vito, s takovou bychom tam byli rychlejc pěšky. A sakra, dobrý. Tak jsme to stihli, nebo tak to vyšlo tak vlastně. Spíše, lépe řečeno, vyšlo to tak, než si nás stačili všimnout. Tak, jsme tady, užijte si ukázku. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasraný malíř. Náš přítel potřebuje pomoc, jinak vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Moment, mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Ahoj, díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. Tak jo. Výborně. Takže nám Harry dal peníze. Henry. O můj bože. Ach jo. Horší to bylo, když jsem hrál Mafii 3, tak to jsem si nepamatoval vůbec. Mafii 3 jsem dohrál nedávno. A celkem dobrá hra, ale však myslím, že vy víte, že jsem to hrál, už jsem to říkal, myslím, v pár videích. Nevím, netuším. Každopádně, dohrál jsem to a zdá se mi to jako dobrá hra. Možná na streamu jsem to říkal. Nevím. Nevím, kde jsem to říkal, ale myslím, že jsem to už říkal. Tak. Ach jo, já jsem si vzal to auto, který zrovna jako je hledaný. Ne, to jsem nedomyslel, to jsem úplně nedomyslel. Vystup rychle. Výborně, tak. Výborně. To se nám jakž takž povedlo. No a nyní kratoučká ukázka. Vito, ahoj, jak se máš? Jenom jsem ti chtěl dát peníze na zaplacení tátova dluhu. Ach, Vito, to je skvělé. Chtěla jsem se nějak domluvit na splátkách. Mám jen málo peněz. On by nám neublížil. Nebuď si taky jistá, ale už na tom nezáleží, vezmi si ty to. Ty jsi vzal všechny ty peníze, Vito. Neudělal se nic, čeho bys litoval, že? Hej, neboj se, všechno je v pohodě. Děkuju ti, Vito. Děkuju. To nic. Já raději půjdu. Nechci, aby mě máma viděla. Ptala by se, kde jsem vzal ty peníze. Neboj se, něco si vymyslím. Fajn. Dej za mě pusu. Tam. A ty na sebe dej pozor, Vito. Super. Takže krásně. A my nyní půjdeme k Joey a tam to uložíme. Dámy a páni, já vám děkuji, že jste si shlédli dnešní díl. Pokud se vám líbil, snad už se nelagoval. No, pokud se vám líbil, nezapomeňte mě podpořit lajkem, komentem, odběrem a samozřejmě taky můžete video sdílet, ať je nás co nejvíc, ať rozšiřujeme tu naši komunitu, ať nás chodí víc na streamy a tak dále a tak dále. No a já se na vás teda budu těšit u nějakého streamu nebo u dalšího videa.
Do té doby se mějte krásně a zase někdy. Čau, čau, ahoj.